Takže vymyšlení to mám. A teď to jenom zrealizovat. Takže každý člověk musí do jedné děury. Přesně jak to říkala ta cedule. Takže Zeman půjde do první. Babiš. Ten je tady zatím v bezpečí, já musím utíct z té kryse. Ona jde po Zemanovi. Tak Zemane, zapadni tam. Je bezpečnější u toho kostlivce než u krysy. Tak. Takže Zeman je v první. Někdo se někam portnul. Zemane, neblbneš? No. Co to je? Klauzi zalez radši. Klauzi zaleze do druhý. Nechce se ti tam, co? Ale půjdeš. Tak. Bělobrádek. Do třetí. Babiš půjde do čtvrtý. Ale nejdřív tady se něco zbláznilo. Nejdřív si veme tuhle louč. Vyvolá tady ten teleport. Zhásne jí a skočí do něj. Tak. A teďka skočí do čtvrtý chodby. Teďka už si to můžu sejfovat ze dvou důvodů. Za prvý jsem si udělal zálohu toho sejvu. Za druhý, co se to tady děje? Za druhý... Už vím, jak na to. Tak. Teď začnu s těma slabýma, takže Babiš. Musí loučí umlátit kostlivce. Ty zvuky se mi moc nelíbějí. Tak ty máš kostlivce a teď se předveď. Babiš nejslabší ze všech. Dostal asi level. Hned po první ráně. To bude mít asi druhý combat level teprve. Ale ten kostlivec je tupej, že jo, on ho ani... No počkej, ono zraní, už má půlku. Ne, on ho nezranil, on jak dostal level, tak má teďka víc. Jenže Babiš bude umírat hlady. No, combat level 2. Ale ono to svítilo, ty písmena. Combat level svítil, že se asi zvýšil. A pak síla a životnost svítily. A teď zhasly, takže asi to se zvětšilo. Ale já potřebuju... to je dobrý, tenhle zrovna nemá. Já to budu se udělat ještě jednou, nebo musím rychle. Uvidím, jestli Babiš chcípne na hlad. Babiši, seber to. Tak. Že to se musí přeházet až na druhou stranu. Nic, musí další. Bělobrádek je ve třetí? Myslím, že jo. Takže rychle padej. Babiš má hlad, takže dělej. Máš nějaký jídlo, že bys mu hodil? Taky máš kulový. To není dobrý, já když to tady všechno vyřeším, tak stejně umřu na hlad. Umlaď ho tím. Zatímco budeš mlátit, tak Klaus může jít do akce. Tady nečeká. Ten si může vzít ale konečně něco do ruky, nějakou sekeru. Mají zde jednu nebo dvě, je po něm, myslím, že dvě. Mezitím můžu vzít Zemana. Tak, ten můj taky plácne a je to. Takže Klauzi, ty jsi našel stříbrný, že jo? Jaký? Stříbrný, teda. Malej, je to malej, co to je? Jo, malej zlatej. Tak Babiš konečně umlátil tady toho
Kostlivce, nebo to byl Bělobrádek, myslím. Seber ten klíč. Stříbrný malý. Jasně. Takže já potřebuji, aby Babiš... Čekej, Zeman je první, druhý je... Druhý je Klaus. Klaus má malý zlatý. Malý zlatý potřebuji hodit tady na druhou stranu. Tak si stoupneš takhle. Ježíš Klaus, ty ten neumí házet. Udělej. Udělej, co můžeš. Hodil si to pod nohy. Znova. Dej do toho všechno. Dobrý. Kdo to tady je? Bělobrádek? Možná. Jo, takže vem si ten klíč. Tak. Rychle. Počkej. Jo, dobrý. Nic, nic, nic. Doufám, že jsem ve třetí té chodbě. Odemkni to rychle. Dobrý, jenže Bělobrádek nemá jídlo. Takže to tomu Babišovi moc nepomůže. On chcípne prostě. On chcípne na hlad. To ještě nebylo. Takže Bělobrádek odevře Babišovi. Tak, Babiš může vesele jít. A ten má velký stříbrný, to je první chodba. To já nechci. Já chci teďka odevřít Klauze. Klaus nemá žádný klíč. Bělobrádek má stříbrný malej, takže Bělobrádek mu ho hodí. Musí ho do ruky rovnou. A dělej. Tak ten ho hodí Klauzovi. Ježíš, jenže házet odsaď nahoru, to je mnohem složitější. Jestli to vůbec jde, ono to ještě nepůjde, ne, nakonec. Musí to jít. Jenže petlajs. A to nemůžu ani zamířit. Tak i když člověk zná řešení, tak ho stejně nemůže udělat. Ale rozsvít si na to. Tímhle si moc neposvítíš, tímhle si posvíť. Klaus to už tam čeká, ty Klausy radši odejdi kousek dál. Nebo náhodou, když to hodí, tak se to od tebe zasekne, a co potom? Šiši, on skočil do toho teleportu. No takže je to zase v hajzlu. Ale já si můžu aspoň natrénovat. I s Babišem. Jestli to jde hodit vůbec tou dírou nahoru. Což by teda mělo. Když on neumí projít ani dveřma, jak chce házet skrz dveře. Ježiši Maria. Tak jdi, najdi tu díru. Tady. Tak. A teď. Hoď to za to. Hele, ono to tam jde zaměřit tady. Takový lehký, jenom se má zamířit dál. Ale já myslím, že bych stejně toho Babiše nezachránil, protože už nemá jídlo. To bych odepknul ty chodby nahoře. Pak by musel jít oba do těch... Dva dolů do té hubené chodby, dva nahoru do té hubené chodby, přešlapovat po těch tlačítkách, prolíst a pak se setkat na druhé straně. A pak bych mu mohl dát jabko od Zemana. A on bude Zeman taky potřebovat jídlo. A
to je poslední jídlo, co máme. Zimonovo jabko. Mám takový pocit, že chcípneme stejně na jídlo. No, to není dobrý. To nejsou dobrý vyhlídky. No, takže já to udělám. A až se mi to podaří, tak budu pokračovat nahrávat.